Kapitola sčítání 6, plus, 5, plus, odčítání 14 minus 15 minus strana 7, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, první sloupeček, příklady obyčejné, nebudeme radit. Druhý sloupeček, A. Od kterého čísla odečtu šestku, aby byl výsledek roven 9? Vím, že k odčítání mě občas pomůže sčítání 9 plus 6 rovná se 15. Vyzkouším, ano, 15 minus 6 rovná se 9. Dobře, zkusím druhý příklad. Ke kterému číslu přičtu pětku, abych dostal výsledek 11? Zkusím to očítáním a už si nic psát nebudu. 11 minus 5 rovná se 6. Zkusím to sem dát. Ano, 6 plus 5 rovná se 11. Takže dál, buď si to tam zapište ten pomocný příklad, anebo to udělejte v hlavě. Třetí sloupeček 6 plus které číslo rovná se 12, 6 a kolik je 12, 6 a 4 chybí do 10 a ještě 2 do 12. Ano, většina z vás už věděla napřed, že 6 plus 6 rovná se 12. Tak, a my to tady v dalším příkladě zkusíme s pamětí. 14 minus které číslo rovná se 8? Minus 4 do 10, minus 2, minus 4, minus 2, minus 6. 14 minus 6 rovná se 12, výborně. No a v posledním loupečku to zkusíme taky tak. Jedno se zápisem a druhé v hlavě. 15 minus 8 rovná se. 7 plus do 10 3, ještě 4 plus 7. Rovná se 14. A tady to zkusíme úplně v hlavě. 6 plus 9 rovná se 15 minus kolik do 10 minus 5. Tak, výborně. Další možnosti. Pokud umíte dobře počítat, nezdržujte se zápisy.